hlasování strany Věci veřejných při hlasování o zrušení části zdravotnických poplatků. Věci veřejné dnes před zraky veřejnosti během schůze poslanecké sněmovny porušily sliby, které dali voličům. Tato politická strana před volbami slibovala, že zruší poplatky nebo alespoň část poplatků. Slibovala, že zruší například poplatky za recept či za položku na receptu. My jsme dnes navrhli zákon o zrušení všech poplatků ve zdravotnictví. Navrhli jsme také straně Věci veřejné kompromis, že bychom skutečně mohli zrušit jenom část poplatků, prostě v tom rozsahu, pro který seženeme na půdě poslanecké sněmovně hlasy. Věci veřejné hlasovali spolu s ODS a STOP 09 vlastně v jednom šiku pro zamítnutí našeho návrhu. Dnes tedy byl návrh sociální demokracie na zrušení poplatku ve zdravotnictví zamítnut, a to pravicovou většinou všech hlasů, jak TOP 09, tak ODS a bohužel i strany Věci veřejné.